Dnešní video si užiju, potřebuju k tomu kladívko, hádejte, co budu dělat. Přesně tak, budeme flákat do všeho možného a budu ničit, co budu chtít. Vítejte lidi u Furniture Fury. Čus, jsem další velika a dneska tady budu další velika zase z dalšího Minecraftu. Lidi, jak si můžete všimnout, už jsem konečně v novém studiu, protože jsme se s Makinou teďko stěhovali. No a dneska si společně zahrajeme hru, která tak nějak mi trošičku připomíná to naše stěhování, protože přece jenom tady nebudeme sice stěhovat věci, ale budeme je ničit. No a jakoby co chcete udělat s věcmama, který vlastně už jako třeba nechcete při tom stěhování. Samozřejmě, zničíte je. Proto tady mám taky tohoto kladívko, že jo? No, na co jsem asi používám. Ale ne lidi, dneska tady máme minihru Furniture Fury, ve kterých budeme ničit všechny možné věci. Budeme to mít i na čas, co jsem tak koukal a docela na to těším. Takže pokud se vám bude video líbit, hoďte určitě like. Já teďko reálně nevím, jestli to třeba bude na víc videí, ale předpokládám, že spíš asi nebude. Takže uvidíme, jak to dopadne, jdem se to vrhnout, hodíme se tady je v pětku a prostě tady máme do tohohle fláknout jenom samotnou rukou a tím se to jako zničí, jo, takže uvidíme, schválně. Počkej. Počkej, jako fakt, že to... Je to fakt něčím! OK, no tak to jsem reálně nečekal, můžu... Počkej, já můžu zničit ostatní věci tady, nebo... vypadá to, že... Asi tohoto nezničím jen tak. Co takhle televizi, kdybych jako zničil? To taky nemůžu, co? Počkej, co se děje, kámo, já jsem zničil pak komplet. Ojojojojojo, no tak tohoto se mi začíná velmi líbit. Pozor, tady už konečně máme nějaký to kladívko. Tak pojďme, já se ho vezmu schválně, mám takovýhle krásný kladívko, ale mám teda dole u toho kladívka napsanou 15, což já reálně teďko nechápu, co to samozřejmě znamená. No a my máme teda si vlastně tady pomocí toho kladívka udělat cestu skrz tyhle ty barikády, takže to prostě nějak tady pomalu jistě zkusíme zničit. Jenom já teda zkusím, cože? Tak teda jako s kladívkem to bude velká sranda, schválně, gauč. Kámo, takhle zničit kladívkem, gauč, no to chceš prostě, schváš jednou. Gauč není. Kámo, tak ta minihra se mi začíná velmi, velmi líbit. Takhle můžeme teda všechno kompletně zničit, to fakt bude srandovní. Jdeme se o to vrhnout, jdeme tady zničit teda nějaký tyhle ty všechny krabice, které asi evidentně jsme tady prostě dávali nějak dohromady, aby jsme si prostě nějak jako uschovali věci. Kámo, co ty za pavouky? Co ty tady? Jak to tady povídá prostě, jak se mi to bojí? Pojď sem, ty pavouku, pojď sem. Kámo, ty pavouci prostě evidentně, jak tady asi evidentně byl hrozný prach, tak prostě v tom prachu se tam nějak drželi a teďko přede mnou tady úplně zdrhali, to je šílený. OK, tak tady teda pomalu a jistě zničíš, to je šílený. Já se pokouším fakt zničit úplně kompletně všechno, ale tepe Furniture Fury, OK, by the Misfit Society, nice. OK, počkejte, že my si tady můžeme teda vybrat jako spoustu různých modů, jo. Máme tady mod Classic, Time Trial a zároveň Free Play. Klasik, ten máme teďko zvolený, což je v podstatě, že máme udělat co největší damage za nějaký určitý čas, dokud ten čas samozřejmě nevyprchá. A za každý vlastně kus nábytku dostaneme nějaký prachy. Takže prostě máme prostě zničit úplně kompletně všechno a tím se nám jakoby vždycky odemknou nějaký nový levely. Koukám, že punch to start, aby jsme teda měli nějaký nový level. Tady máme teda, koukám, další level, Paper Street, ty krásu, takhle ta minihra na 100% bude na víc dílu, pokud se vám to samozřejmě bude líbit. Kámo, těch levely tady, to je strašný, to je šílený. A dokonce koukám, jestli tady můžeme i zvolit nějaký určitý nový, nějaký zbraně. Hej, tak to vypadá fakt super, tohoto, to je fakt super, takže pozor. Beat levels in classic mode to unlock better weapons, grab any weapon and try it out here. Pozor, takže my když se vezmeme tady třeba tuhletu krásnou, no, skleničku s kávou, tak já to takhle můžu tady pomocí toho teda taky něco ničit, jo. A když dám pravý tlačítko, dělá to něco, nedělá to vůbec nic, což je celkem škoda. Jenom teda evidentně asi jak tak koukám, tak teda jako u toho, tady ta dvojka, nebo ta patnáctka, tak to značí to, že jak je asi nejspíš silná ta věc, pomocí které ničíme. No jako jsem fakt zvědavý, jak toto reálně potom dál bude vypadat, že si potom budeme odemykat další zbraně a podobně. Jinak teda já na začátku mám teda hned rovnou to kladívko a to máme hned tady, který je teda jako strašně, bude se muset asi hodně dlouho prostě odemykat, nevím. A pak tady mám kluce kytaru, kámo, tam má desítku, tady mám baseballku, má 8, tady mám nějakýho, dobře, nějakýho podělanýho trpajzlíka. A s tou kytarou, kámo, ukáž, ježiš, no tak to je topovka, prostě s kytárou, tady hezky fláka do všeho. No nic, já to nebudu lidi zdržovat, jdem se to vrhnout tady do toho prvního levelu a máme teda udělat 5000 damage. OK, no tak to bude ještě vtipný, takže, ale počkej, já teda musím flákat teda jako rukou, jo, jenom. To mi chceš dělat jako takovýhle špatný věci hned do začátku. O pozor, takže
Máme teda takhle krásně teda tu kávu, takže s kávou krásně tady můžeme zase ničit, jenže káva máme ten nejmenší damage, teda samozřejmě je to furt lepší, než kdybychom flákali holou rukou, protože holá ruka dává damage jenom jeden a tady máme teda dva aspoň, že jo, takže aspoň něco nějaký jako bonus, že jo, ale teda jako flákat teda skleněnou lahví od kafe, no tak to je fakt jako šílený. Takhle skvěle, nejde to ještě zničit, pozor, kámo, to je šílený, tady máme exit, tam teda zatím chodit nebudu, nic to, pozor, dělej, znič to všechno, pořádně, já už mám ty skoro pětácu, takže to by mělo být v pohodě, dělej, znič to všechno, dělej, makej, máš už jenom 40 sekund, to zvládnem, dělej, stůl, znič, šup, všechno ničíme, hele, přes 5 litrů už mám, tak já nevím, jako jestli už mám, jakoby odsud odejít, nebo, pozor, tady mám ještě další místnost, okej, okay. Tak tady ještě něco bude mít dál, no, to bude skvělý, dělej, znič to všechno, honem, máš už jenom nějakých 30 sekund, takže ještě, já bych tady fakt chtěl zničit úplně kompletně všechno. Dobrý, dělej, vanu, dělej, vanu znič, ti už se nikdo nevykoupe, ani na záchodě se už nikdo nevydělá. Bože můj, to jsou zvuky, to je šílený. OK, já bych šel asi odsud pryč, ještě zničíme postel. To stíháme do těch 10 sekund. Tady druhou postel, krásně. Tady ještě tohoto můžeme zničit hezky. Tady už jsme na konci, Ještě fotbalek dělej, cižo. Tak nic, no nevadí. Tak či tak. Získali jsme další level a to si myslím, že stačí. Jinak teda koukám, že se nám odemkla nějaká nová zbraň a to je konkrétně tady ta boxovací rukavice, což je podle mě cool, protože si ji můžeme vzít rovnou vyzkoušet. Máme teda na ní level damage číslo 3, takže to je cool. Aspoň to dává větší damage, takže jako uvidíme, jak to rovnou bude vypadat. Takže pojďme na další level, nebo počkej, my jsme minule měli jo apartmán a teď máme teda Elder Springs. Tak jdeme na to. Klikneme na to a jdem prostě do toho, 15 000 damage už mám dát, jo, to si dáš tady země legraci, ne? Ty kráso, tak 15 litrů, to bude docela jako šílený. Hele, mám ale aspoň do začátku teda krásně tuhletu boxovací rukavici, takže pomalu ale jistě se do toho teda nějak jako vrhneme. Já jsem strašně moc rád, že vlastně já tady na té zbrani, co vlastně mám, takže se netvoří damage, jakoby, že se neopotřebovává, protože kdyby se ta zbraň opotřebovávala, tak by to bylo fakt šílený a jako bylo by to fakt jako na dlouho, protože fakt jako zase, abyste jako hledali nějaký nový věci, se kterými můžete bojovat. Kámo, to se mi fakt jako nechce. Jinak můžete si všimnout těch pavouků tady, tepe šílený, kolik tady mají toho prachu a všeho možný. To vám lidi řeknu, když jsme se s Makinou teďko přestěhovávali, tak vlastně my jsme tady normálně našli normálně pavouka v rohu a ten tam měl nějaký mrňouse, takže vlastně tam byl jeden velký pavouk, sekáč nějaký, a pak tam byl zároveň asi dalších 10 malých takových pěti pavoučků, takže já jsem to tady vysával vysavačem, no moc se mi to nepodařilo, ale aspoň toho velkého jsem sebral, takže aspoň něco. No a dobrý, zatím se mi teda daří, že máme teda přes nějakých, no skoro 4 litry už máme teda vytvořený, takže paráda. Ale koukám, že tohle je docela teda jako daleko větší barák, než to, co jsme měli teda předchozím levelu, ale teda jako nechci říkat, už mám teda minutu 40 už jenom na to mám, což se mi teda moc nelíbí, protože teda jako 15 litrů damage jako, nebo goal, prostě to je fakt hodně, jako já fakt doufám, že to jako zvládnu, tady mám nějaký, jo, kámo, auto, počkej, dělej, znič auto, rozflákej auto, dělej, pořádně, tak dobře, takže na autě se mi teda udělal ten největší damage, takže vlastně už máme přes 16 litrů, takže díky bohu za to, že tady máme ty auta, že jsem je mohl takhle krásně využít, protože kdyby to bylo jinak, tak je to špatný, co si budem. Takže v podstatě já už teďko mám jako kompletně hotový level, já už jako tady nemusím jako ničit vůbec nic, takže možná se i vrátíme zpátky, nebo si tady pomalu jistě projdem, protože prostě proč ne, aspoň uvidíme, co jsme teda jako nezničili, o co jsme přišli. Pěkná televize, kámo, já ti zničím, sorry. Dokonce i počítač, nějaká židle tady je, tady má dokonce i tiskárnu, vypadá to fakt dobře, tady ještě nějaký modely nový, ne, tady už jsme to všechno jakoby nějak jako poničili, no. Vlastně my tady můžeme udělat jakoby nějaký rekord maximálně, jakoby, že třeba nějaký, oh, dobře, dal jsem 20 litrů, já si myslím, že 20 000 úplně v pohodě stačí, půjdeme do exitu, i když máme ještě 30 sekund, tak prostě úplně v pohodě, jo, hele, game ended. New level unlocked a já jsem spokojený. Vrneme se teda tím pádem i na další level, tím pádem se mi tady koukám odemkl takovýhle krásný klíč, který má už teda damage 4, teď jsme měli damage 3. Damage 4 teda bude zase samozřejmě dávat daleko větší damage, jak jsem už všiml, že to některé věci fakt dávám už jen na pár kliků oproti teda té rukavici, protože fakt jako oproti té kávě, tak prostě to už je dvojnásobný damage a to se prostě hodí. Takže uvidíme, jaký bude tenhle level, teda jestli to, jo, je to přesně on. Ty krásy, já si vždycky nepamatuju ty názvy, co jsme měli před
předtím. Takže, hele, 417 pathway, tak zkusíme to, uvidíme, jak to dopadne. 17,5 litru máme teda na damage, jo. Takže já si jdu asi nejspíš jako nejdřív obstarat nějaký ty věci, pomocí kterých můžeme právě ničit. Takže doufám, že tady z něčeho teda jako dostanu, protože, oh, dobře, máme kafe. Takže pomocí kafe teda můžeme použít, no, pomocí kafe můžeme teda prostě poničit nějaký věci. Hele, to je secret místnost, kámo, ne, to je nějaký prostě, jak to říct, boxovací rukavice, to je vlastně takovej secret hideout pro nějaký malý dítě, když bych to tak jako blbě vzal, že jo. Hele, já bych jako ale rád jako tu, já bych jako hrozně moc rád ten klíč jako získal, já nevím, jako furt ho neustále nemůžu získat, tak já to schválně zkusím na autě, jo. Když schválně zničíme auto, tak jestli schválně dostanu právě, ne, nedostanu klíč, no tak já jsem trošku očekával, že jako dostanu klíč a ono prd, jo. Tak třeba u druhého auta, prosím, ne, tak já nevím, jako jestli mám být prostě do garáže, nebo, hej, ale ta garáž ani tady není, to mě trošičku zaráží, já chci ten klíč, kámo, já chci klíč dostat, aby jsme teda měli nějaký větší damage jako předtím, protože jestli ten klíč nezískám, tak já se trošičku fakt jako obávám toho, že normálně to nebudu dávat tak rychle. Hele, nemám klíč. OK, tak teďku budeme teda dávat některé věci, teda už jako krásně na jeden hit, takže to bude paráda, hele. Čup, hele, dělej, dělej, níž to, dělej. Šup, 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 zniš to, krása, tady nějaký zrcadlo, dobrý. Ojojojo, tak schválně, hele, postel, hej, postel na 3 kliky, tak to je velmi dobré, jako, sorry. To už jako prostě dávám takový damage, že bych prostě jako, já nevím, nečekal bych to, co si budem. Takže paráda, zatím jako vypadá velmi dobře tenhle ten level, docela dost se mi to líbí, už mám ty krásy přes 18 litrů, takže máme úplně totálně v pohodě splněný limity, jenom prosím ne ty limity, co zpívá Adam Kajumi, ty fakt ne. Takže teď ještě trošku pomalu všechno zničíme, když já bych dal zase těch 20 litrů, jako jsme měli v předchozím levelu, protože prostě 20 tisíc je takový ten krásný kulatý goal, takže dáme krásně 20 tisíc a půjdeme asi nejspíš do nějakého dalšího pokračování, protože teď jsme to dodělali, tak já se jdu rychle najít ty dveře. Koukám, že ale teda dostal jsem těch 20 litrů dřív, než jsem je vlastně dostal v předchozím levelu, což se mi velmi líbí, teda to je velmi super. Jenom, kámo, kde je ten exit? O což je ten exit, je tady na začátku? Jo, hele, já musím projít těmi dveřmi, já jsem se nevšimnul, no, sorry. Takže nový level se nám zase samozřejmě zase znova odemknul, paráda, co se nám odemkla nějaká, váleček, ten už má level 5, takže nebo level 5, dává 5 damage, takže to je fakt zase samozřejmě všechno rychlejší. Takže to by bylo velmi dobře. Dáme si ještě teda poslední level tady krásně s tím válečkem a pokud byste teda měli zájem o to další díl, tak bychom udělali další 4 levely právě příště. Takže jo, jdem se o to vrhnout, jdeme teda do dalšího levelu, počkej, 17,5 damage zase jo. OK, rovnou hned na začátek teda máme krásně kámo a hned jsem dostal váleček. Ojojojojoj, kámo, no tak to beru, kámo, já beru váleček, my jsme v nějaký firmě, jak tak koukám. Což samozřejmě je dobrý, protože přece jenom firma, ta má svoje vlastní kanceláře a tím pádem to bude všechno většinou v jedné místnosti skoro, takže vlastně nemusím ani nikam nějak extra chodit, takže to bude velmi dobré a vlastně ten damage uděláme během chviličky. I když teda ale zaráží mě, že to teda stejný goal, jako jsme měli vlastně v předchozím levelu, těch 17,5 tisíce. Jako mě to nevadí, jo, co si budem, jako aspoň to nějaký extra velký goal, ale dáme si zase samozřejmě ten goal pro nás osobně, nějakých těch 20 litrů, takže to podle mě úplně v pohodě zvládneme. Tak, hezky to znič, díky, tady můžeš zničit tohleto. Máme tady samozřejmě nějaký auta nebo ne? Jo, nemáme tentokrát, protože my jsme vlastně v nějakém prvním patře, takže já se budu muset právě spokojit s tím, že budeme ničit vlastně nějaký věci tady všechny. Že budeme právě ničit nějaký věci právě všech... Kurva. Že budeme právě ničit nějaký věci v těch kancelářích a to je jako všechno, protože nic jako hodnotnějšího tady asi nejspíš nemáme, což je velmi, velmi špatné a mě to docela dost štve teda jako, že tady nejsou nějaký hodnotnější věci, co si budem. Ale tak či tak jako koukám, že to stíhám, protože jako už mám 14 litrů, vlastně když jim tady zničím krásně celou kuchyň, tak úplně totálně v pohodě a neměl bych s tím mít žádný problémy. Schválně, kam se dostaneme tady dál? Tady máme nějaký zasedačky zase, takže úplně totálně v pohodě zničíme všechny počítače, easy, 17 tisíc, nádhera, takže hele, 17,5 litrů go jsme správně už teďko udělali, takže nádhera. Ale nic hodnotnějšího tady jako extra prostě nevidím, což je fakt škoda, jako že třeba nám něco nedá, nevím, prostě najednou instantně 5 litrů. Kámo, to by bylo prostě super, neříkej, že ne. No, tak či tak, hele, dáme 20 litrů, já budu spokojený, bude to easy, peasy, hele, 20 tisíc mám, teď ještě zničím tohle ty věci a pojďme se teda vrátit zpátky zase do exitu a máme vlastně hotový celý level. Takže, jako easy, já jsem spokojený, hezky, dojdeme do levelu a máme to.
Tak schválně, máme to game ended, new level unlocked, a co se nám odemklo, takováhle krásná pánovička, ukáž mi pánovičku, nám má už damage 6, boom, já myslím, že to dám na jeden hit, no tak nevadí, na dva, aspoň něco. Takže tak lidi, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, hoďte like, samozřejmě jak to říkám, a uvidíme se ještě tak někdy příště u dalšího pokračování, když tak z té mapy, anebo z něčeho jiného. Zatím, čus.